Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, milí posluchači. Naladili jste si Svobodný vysílač, máme něco kousek po 19. hodině, od mikrofonu vás zdraví Vítek a vy jste se právě připojili k našemu programu. Jsme velmi rádi a doufáme, že s námi vydržíte i po dobu další hodiny. Technologičtí nadšenci vyzdvihují novou koncepci 5G datových sítí v samých superlativech. Několik tisíc vědců a většina veřejnosti však po celém světě neskrývá vážné obavy nad bezpečností tohoto nového datového přenosu. Sám Europarlament ve svém dokumentu z dubna 2019 uvádí, cituji, jeden z aspektů, které zatím nejsou dostatečně pochopeny, jsou nepředvídatelné vzorce šíření signálu, které mohou mít za následek vystavení obyvatel elektromagnetickému záření v nepřípustné míře. Měly by se posílit dlouhodobé snahy v oblasti výzkumu a vývoje 5G, aby se porozumělo četným neznámým v šíření signálu, například měření a regulování míry expozice rádiovým frekvencím elektromagnetických polí v anténách s vícenásobným vstupem a výstupem na milimetrových frekvencích. Ministr vlády v Bruselu Céline Frémaux, zodpovědný za bydlení, kvalitu života, životní prostředí a energetiku, prohlásil: lidé Bruselu nejsou morčata, jejich zdraví mohu prodat. Jaký máme důvod věřit bezpečnosti 5G sítí, když sám Europarlament silně pochybuje o jejich zdravotních dopadech? Nadřazují vlády zájmy telekomunikačního průmyslu nad zdraví vlastních obyvatel? Jaká rizika plynou z bezpečnosti tzv. Internetu věcí, který vytvoří z našeho světa doslova digitální koncentrák? 5G moduly šmírující pasažéry v automobilech, 5G moduly řídící naší domácnost a 5G kamery zachytávající venku naše obličeje, které ukládají do policejních databází na základě technologie tzv. Big data. Pomocí umělé inteligence pak policie zmapuje trajektorii našeho pohybu, s kým jsme se setkali, kde a jak dlouho jsme s ním hovořili. Zdraví není to nejdůležitější. Vlády chtějí slídit a právě tohle před námi tají. Asociace provozovatelů mobilních sítí se ovšem snaží zesměšnit kampaň proti 5G, jakýmisi hoaxy o uvařených mozcích. Elektromagnetické záření má sice na mozek určitý vliv, ovšem žádné mozky se u nás vařit rozhodně nebudou, to vám můžeme zaručit. To všechno a mnohem více se dozvíte v našem pořadu, respektive v naší sérii nebo cyklu pořadů na Svobodné vysílači, které budeme vysílat a ve které vítáme bývalého bankovního IT specialistu Rudolfa Vávru. Hezký večer. Dobrý den, dobrý večer, děkuji za pozvání a jsem moc rád tady, že můžu být s vámi. Co vás vlastně přivedlo k tomu, že jste se jako IT specialista začal zajímat o rizika spojená s 5G sítěmi? Protože většina IT specialistů horuje pro jakýkoliv technologický pokrok, je nadšená vždycky z nějaké nové technologie, kterou začnou vyzdvihovat. Co se přihodilo, že zrovna vy vybočujete z toho zaběhaného rámce, jaksi? Tak já bych nechtěl říct, že vybočuju, ale já jsem taky jako byl nadšenec a vlastně 15 let už dělám IT, předtím jsem byl dvakrát v telekomunikacích, takže jsem se i podílel na výstavbě telekomunikačních sítí v Rakousku a v Americe pro Tekelec a pro Drive společnosti. Takže jsem jako byl nadšenec do všech jako možných koutů a security, jak jsem dělal potom v bance, nebo i předtím jako jenom doma, tak jsem si hrál s těma různě technologiema. Ale potom hlavně ta změna byla to, že jsem mi taky narodil syn a už předtím 2,5 roku zpátky a už jsem začal jako přemýšlet, jestli není jako dobrý mít doma Wi-Fi, zaplý, vyplý. Začal jsem být víc právě jako uvědomělej v těch dalších věcech a věcích a to prostě přešlo potom do 5G sítí, když jsem si třeba přečetl v únoru 2019 zprávu z amerického senátoru, kde Blumenthal vlastně sdělil definitivně, že telekomunikace neprovedly žádné studie bezpečnosti a to byla vlastně taková tečka pro mě, když jsem si to vlastně všechno spojil s Internet of Things, že vlastně 5G je vlastně síť pro to, že
vás bude všechno špehovat doma. A to byla definitivní tečka, když jsem vlastně šel do těch 5 sítí jako natvrdo, že už jsem dál jako nemohl potlačit tady tu... Když vůbec vy diskutujete s jinými IT experty, IT specialisty o 5G technologiích, cítíte se osamocený v upozorňování na rizika spojená se zaváděním této nové technologie, nebo je více IT specialistů, kteří důrazně varují před zdravotními a dalšími následky riziky bez ohledu na zrychlení internetu, které by tato nová technologie mohla přinést? Protože když jsem přece jenom okouzlený nějakou novou technologií, tak má člověk tendenci potlačovat a řekněme upozaděvat ta rizika díky té nové vlně euforie, jak revoluční technologie to je a tak dále, což je naprosto přirozená vlastnost člověka. Setkáváte se třeba i s tímto u vašich kolegů? Samozřejmě, že to tak jako bylo, že i ten vývoj toho IT vedl přes nějaký proxy, přes cloudy a teďka vlastně nový 5G sítě, to je nový trend a vlastně Internet of Things, že vlastně všechno se spojuje, všechno se dělá víc decentralizovaně a vlastně to je ta síť 5G, která je decentralizovaná, wireless, že nemusím žádný kabely. Že do toho se ještě dává umělá inteligence. Tak samozřejmě, že všichni to jako vítají, ale právě, že vůbec se nemluví o tom zdravotním faktu, které už je více méně známo od roku 1926, jo, kdy byly vlastně poprvé udělány netermální účinky zjištěny. Jo. To vlastně hodně lidí neví, že telekomunikační průmysl to hodně popírá tyhle věci. Bylo to... Těch studií je 10 tisíc, třeba na univerzitě Aachen je 28 tisíc studií, kterých bylo právě na radiaci. Protože to je vlastně mikrovlnná radiace, že všechno je to vlastně elektromagnetické pole. A to je vlastně fyzikální jev. K těm konkrétním dokumentům a studiím se samozřejmě dostaneme, jasně. Protože to je velmi důležité pro naše vyprávění, abychom podepírali naše tvrzení skutečnostmi a skutečnými fakty, aby se nikdo zase nestěžoval a nešířil o nás dezinformace, že my šíříme ty dezinformace. Svého huxy, což rozhodně není pravda, protože my tu máme k dispozici veškeré dokumenty, o kterých se budeme bavit následně v našem vyprávění, tak ty dokumenty tady máme k dispozici, máme i v počítačích. A kdo byste, vážní posluchači, chtěl, není problém nám napsat, my vám ty dokumenty klidně zašleme, není problém. Než se ale dostaneme k samotným 5G sítím, zkusme se zaměřit na samotnou historii elektromagnetického záření, protože vědci z celého světa varují před tímto zářením už hluboko v minulosti. Měli jsme tu za druhé světové války takzvanou radarovou nemoc, dokonce Organizace spojených národů OSN v roce 1973 varovala před zdravotními dopady elektromagnetického záření. Nicméně samotné elektromagnetické záření tu existovalo dlouho před vznikem lidstva. Akorát lidé se naučili do tohoto elektromagnetického záření šifrovat nebo kódovat informace. Čili na začátku si vysvětleme, co se změnilo s tím, jak se lidé naučili využívat elektromagnetické záření k přenosu informací. Tak když jdem vlastně elektromagnetické nebo 5G jsou vlastně elektromagnetické sítě. Ano, že? Zkusme teď celé spektrum v podstatě frekvenční. Když jdeme vlastně zpátky k Edisonovi, který vlastně už začal v roce 1892 vyrábět elektřinu, tak on vyráběl hned od začátku špinovou elektřinu, jo, protože měl problém s generátorama. Jo. Protože tam byly kartáčkový oblouk a to způsobovalo vysokofrekvenční signály. Jo. Takže vlastně lidi už od té doby začali jako pociťovat nějaký na sobě změny, který vlastně třeba Rudolf Steiner v roce 1924 popsal, musíme vzít v úvahu celou roli, kterou hraje elektřina v přírodě. Lidské bytosti se nemohou vyvíjet stejným způsobem v atmosféře procházející ze všech stran elektrickými proudy a zářením. Má to vliv na celý vývoj člověka. Tento život lidí uprostřed elektřiny, zejména sálavé elektřiny, ovlivňuje lidi už nyní takovým způsobem, že již nejsou schopni porozumět rychle zprávám, které dostávají. Účinkem je utlumení jejich inteligence. Tyto účinky jsou již dnes vidět. I dnes si můžeme všimnout, jak lidé chápou věci, které k ním přicházejí s mnohem většími obtížemi než před několika desítkami let. A to už říkal pan v roce 1924, pan Rudolf Steiner. Samozřejmě potom... Jak vlastně ta doba šla, tak třeba v roce 1926 byl poprvé zjištěn netermální účinek, která je práce zveřejná v roce 1926 chirurgem Schwerenbenským. Ten napsal taky problém infant mortality s problémem umírání dětí. On dělal pro americkou veřejné zdraví a prokázali už smrtící účinky. Expozice EMF polí velmi krátkých vln na myši. Chirurg
nepřipisoval myší mortalitu reakci na teplo. To je vlastně hlavní důvod a i vlastně dneska telekomunikací, že oni se soustředili jen právě na termální účinky a ty netermální vlastně jsou už vlastně od roku 1926 bagatelizovány. Tyto detekovala závažné příznaky a letální účinky u myší vystavených ultrafialovému záření, které se nezdálo být způsobeno produkcí tepla. V roce 1928 Červenský, který převzal druhé místo v preventivní medicíně v hygieně na Harvardské lékařské fakultě, navázal na dřívejší studie s publikovanými zprávami, že může zničit zhoubné nádory u myší opět bez výrazného zahřívání. Tyto zprávy podmítily malou, ale významnou část literatury, která se pokoušela určit povahu předpokládaných netermálních účinků. Dospěl k závěru, že expozice elektromagnetických záření měla vliv na účinek a účinek a netermálního charakteru. Abychom to koupili další a další vědce, to je asi zbytečné. V podstatě vědci se zaměřili na škodlivost tohoto radiomagnetického záření a začali na to hojně upozorňovat. Zaměříme se tedy na druhou světovou válku, co znamenala ta radarová nemoc takzvaná, protože to je velmi důležité pro naše další vyprávění. Protože dopad válečných let na výzkum biologických účinků elektromagnetického záření byl rychlý a bez pochyby důležitý, protože radar byl pro válečné úsilí klíčový. Zvýšil schopnost letecké války a byl nezbytný pro udržování operačních sil. Výzkum radarové technologie získal stejnou vysokou prioritu jako výzkum atomové bomby. Současné zprávy o biologických účincích, které zažívali pracovníci vystavení radaru, nejčastěji zmiňované bolest hlavy, plešatost a dočasná sterilita, vedly armádu k prozkoumání problému možných nebezpečí. Kontext lékařské fakulty byl nahrazen vojenskou laboratoří. Vlastně do toho roku 1940 to bylo spíš na poli univerzit a potom vlastně zaprvé do toho roku vlastně 1940 nebo 1937 ještě pořádně neexistovala ani nějaká jako technologie, která by vytvořila ty mikrovlny, ale to se změnilo právě tím radarem hodně. To znamená, z univerzity se to přesunulo do toho praktického hlediska, kdy vlastně přišel běžný člověk do kontaktu s tímto zářením. Od toho roku 1885 do roku 1940 to probíhalo na těch univerzitách, kde vlastně, protože se vědělo, že mikrovlnné záření jako ohřívá jako tkáně, že to pomáhá vlastně jako zabíjet nějaký biologický organismy nějaký a dokáže to jako kdyby léčit, tak vlastně to bylo v tomhle kontextu. Samozřejmě hodně věcí tam nebylo ještě pochopeny, proto vlastně to byl takový smíšený background nebo pozadí toho vývoje, který vlastně i v tom roce 1940 vlastně ta armáda převzala, že se jako nevědělo, jestli to je nebo není vlastně zdraví škodlivý, takže kolem toho bylo hodně studií už v té době, ale ten kontext hlavně přešel právě do té armády a vyšetřování prováděné armádou na začátku války odrážela smíšené pozadí nové mikrovlnné technologie. Vyšší energetické hladiny a kratší vlnové délky ji zařadili do kategorie uprostřed mezi přínosy diatermie, to je vlastně to ohřívání, a známými riziky ionizujícího záření, to je vlastně ionizující, to je to termální, který vlastně to všichni známe, to je pochopený lidma, to je vlastně, když máme viditelný spektrum, tak je to vlastně ta část ultrafialová, kde jsou vlastně X-rays a rentgeny, to všichni víme, že si máme kryt svoje genitálie, když jdem na rentgen, že to je pochopený. Ale co není pochopený, je právě to spektrum na druhou stranu, to mikrovlnné, kdy vlastně je to stejná radiace, která se liší jenom tím, že to je dlouhodobá radiace. Jo. U toho X-rays, nebo tam je to vlastně krátkodobá radiace,
variace téma tepelnýma účinkama. Ale kam mezi ním spadá, že tady vlastně ten problém, když jde zpátky roku 1940. Zpráva, kterou vydal radista Tabor, naznačuje, že technický, který byl technický porastě, jasně viděl radar jako málo více než vysoce výkonné diatermické jednotky. To je právě furt, že tam byl ten, jako, jestli to má nebo nemá ty efekty. Že ta armáda procházela si taky svýma různýma jako stádiema. Jak přistupovali vlastně k tomuto záření? Nicméně radarovou nemocí jsme tedy pokračovali dále a vysvětlili jsme si, že radar má nepříznivý vliv na zdraví radaristů, kteří vlastně byli nepřetržitě vystaveni tomuto záření. S příchodem čehokoliv nového se vždycky vynoří řada znepokojujících otázek, ale kdy začali vědci varovat před zdravotním vlivem elektromagnetického záření, jsme si teď řekli, které, jak jsme si uvedli, na naší planetě existovalo už dlouho před námi. My jsme ho akorát objevili a využili k přenosu informací. Hovoříme tu o kumulovaném efektu mnoha různých signálů dohromady v různých frekvenčních pásmech na jednom místě, kterým jsme vystaveni permanentně. To bychom měli zdůrazňovat především a mělo by to protkávat naše vyprávění. Náš mobil se zapnutými daty na internet, do toho zapnutý Bluetooth, do toho domácí síť s routeru, ideálně nějaké to LTEčko, to znamená 3G, 4G, do toho bezdrátová sluchátka, bezdrátová klávesnice, bezdrátová myš, bezdrátový mikrofon, bezdrátové reproduktory. A to všechno vyrábí signály, které se slévají, kumulují, kombinují najednou na jednom místě. Nehovoříme o standardním vystavení elektromagnetickému záření, to je normální, ale pokud máme doma hromadu podobných bezdrátových zařízení kombinovaných s mnoha různých signálů, to je právě to riziko a nebezpečí. Ale teď se zeptám, jaký má zvýšené elektromagnetické záření vliv na zdraví a na náš lidský organismus. Taková běžná záležitost, která se totiž uvádí, je zahřívání tkání. Ovšem to je značně široký pojem, aby si nikdo nezačal představovat, že se mu začne zahřívat tkáně, začne být horký nebo teplý nebo něco takového. To vůbec ne, ale jaké průvodní jevy tedy můžeme na lidech pozorovat z kumulativního efektu kombinovaných Wi-Fi signálů dohromady v našich domácnostech nebo kancelářích? Co to s námi dělá? To přijdem třeba ke studii, kterou zpracoval Martin Paul z Washingtonské univerzity v Americe. A ten vlastně shromáždil veškeré jako studie za, já nevím, za 50 let od roku 1948, kdy se to vlastně na univerzitě v Iově přes šedý zákal začali jako zjišťovat, že to má opravdu vážné důsledky. A on vlastně rozdělil tady ty zdravotní důsledky do 8 skupin. Jo. První skupina invaze do nervového systému, včetně našich mozků, což vede k rozšířeným neurologickým, neuropsychickým účinkům a k mnoha dalším účinkům. Za druhé prolomení našeho endokrinního hormonálního systému. Tyto systémy nás dělají funkčně odlišnými od jednobuněčných stvoření, náš nervový systém a naše endokrinní systémy. Oba tyto druhy potřebujeme i obyčejný červ planária. Důsledky narušení těchto dvou regulačních systémů jsou tedy obrovské, takže tato zjištění nejsou zanedbatelná. Za třetí, EMF, to je elektromagnetické field, pole, působuje oxidační stres a poškozený volnými radikály, které mají ústřední roli v podstatě u všech chronických onemocnění. To hodně souvisí s mitochondriálním zdravím. Za čtvrté, útočí na DNA našich buněk. DNA se rozpadá na jednovláknové a dvouvláknové zlomy v buněčné DNA a oxidované báze v naší buněčné DNA. Toto zase produkuje rakovinu a také mutace v buňkách zárodeční linie, které produkují mutace v budoucích generacích. Bych chtěl k tomu ještě dodat, že máme vlastně, což hodně lidí neví, že máme dva druhy DNA minimálně. To je vlastně ta šroubovicová, co všichni známe, a pak ještě ta mitochondriální. To je vlastně bakteriální, která je kruhová, která vlastně žije vlastně v symbióze. My jsme se ve školách učili o mitochondriích, že jsou jenom vlastně ATP, že dodávají vlastně v buňce jako energii. Ale to mitochondrie jsou mnohem komplexnější. V každé buňce máme 100 000 těchto mitochondrií.
a závisí to právě od toho závisí hodně naše zdraví. Dále, za páté, efekty vyvolávající zvýšené hladiny apofyzy, což je programová buněčná smrt. To znovu zase souvisí s mitochondriema, což jsou události zvláště důležité při způsobování neurogenerativních onemocnění a neplodnosti. Té neplodnosti, to vlastně věci už v tom roce 1948 zjistili, že právě oči a spermie jsou právě nejvíc náchylný na mikrovlnnou radiaci. Tak za šesté, nižší mužská a ženská plodnost, nižší pohlavní hormony, nižší libido a zvýšené úrovně spontánního potratu. Taky, jak už bylo uvedeno, napadají DNA ve spermatických buňkách. Za sedmé, vytvoření nadměrného množství intracelulárního vápníku CA2+, a nadměrnou signalizaci vápníkem. Vápník je strašně důležitý v buňce, protože vlastně přes něho ta buňka buď jako tvrdne a vlastně dokáže aj vlastně ta buňka se automaticky umře, že vlastně hodně závisí to na tom vápníku. Za osmé, IMF útočí na buňky našeho těla, aby způsobili rakovinu. Předpokládá se, že takové útoky působí během patogeneze rakoviny prostřednictvím 15 různých mechanismů. Jo? Pak vlastně ke každé tady téhle skupině máme tady studie, které můžeme taky dodat, jak vlastně se poškozuje DNA. Hodně těch studií třeba pro armádu udělal v roce 1971 pan Glesser, který vlastně shromáždil veškeré studie, v té době asi kolem 2-3 tisíc studií. A je to výzkumná zpráva námořního lékařského výzkumného ústavu, která byla publikována v červnu 1971. Bibliografie hlášených biologických jevů a klinických projevů připisovaných mikrovlnnému a vysokofrekvenčnímu záření. Tato zpráva byla také revidována pozdějšími autory, třeba Martinem Polem v roce 2017. Ještě můžu rozebrat to mitochondriální zdraví, protože si myslím, že to hodně... Ano, zkusme nějak ve zkratce a laicky, abychom tomu rozuměli. Vaše mitochondrie přeměňuje živiny z buněk na energie, což umožňuje provádět různé funkce, jako je růst, metabolismus a buněčná reprodukce. Proto by se měli věnovat zvýšenou pozornost svému mitochondriálnímu zdraví. Špatně fungující mitochondrie může vést k únave a chronickým onemocněním, což může být důvod, proč jste nemocní. Je nezbytné podporovat mitochondrie. Když podpoříte mitochondrie, můžete ovlivnit takové podmínky, jako jsou Alzheimerova choroba, úzkost, schizofrenie, bipolární porucha, rakovina, kardiovaskulární onemocnění, ateroskleróza, diabetes, nesnášenlivost a únava, fibromyalgie a myofasciální bolest, nealkoholické mastné onemocnění jater, Parkinsova a Hodginova choroba. A to vystavuju správně. Pak také stárnutí a další efekty. Jak elektromagnetické pole ovlivňuje mitochondrie? Kdykoliv budete mít pohyb nabitých částic, vytváříte elektromagnetické pole. Lidé si neuvědomují, že elektromagnetismus je základem života. To je to, co řídí biochemii. Představte si, že půjdete do místnosti, kde uslyšíte každý druh hudby, která se hraje opravdu nahlas. Nebudete schopni slyšet sebe nebo schopni komunikovat s ostatními lidmi. To je to, co naše buňky zažívají, když jsou v prostředí s vysokým nepřirozeným IMF. Nemohou správně fungovat a buňky jsou velmi stresované. Energie se přenáší na vibrace. Světelné vlny a zvukové vlny jsou přeměněny na vibrace v buňce a tyto vibrace mění molekulární strukturu a funkci. Každá buňka, každá organela, každá molekula rezonují při určitých frekvencích. Mitochondrie vytváří pole, které je silnější než blesk.
to je asi 30 milionů voltů na metr. Mitochondriální membránový potenciál je výsledkem rozdílu náboje mezi vnitřní a vnější membránou. Jedná se o negativních 140 mV. Doslova je to šokující zpráva, kolik elektrického pole v tak malém prostoru. Jo, protože ta membrána je samozřejmě malá, ale když to přepočítáte na metr čtvereč na metr, tak vám to dá právě tady tu ohromující. Já když jsem se to dozvěděl, tak jsem byl taky z toho šoku. Odkud mitochondrie získávají energii? Přirozené IMF nalezené na Zemi vytvářelo život. A tyto energie jsou tisknuty do každého živého organismu na této planetě. Každý organismus živíká přirozenou Schumannovou frekvenci Země a Slunce. Nativní frekvence Země a člověka je 7,93 Hz. To vlastně, že všechno je, vlastně to říkal již Nikola Tesla, že vlastně my a člověk jsme na stejné vlastně frekvenci. To znamená, že v podstatě lidský organismus, celý vlastně náš biologický proces našeho těla funguje, zhruba rezonuje od nuly do maximálně nějakých 30 Hz. V těchto hercích celý ten život jako vznikal, tak jsme na ně nejvíc napojeni. Jo. Třeba, jak říkal Nikola Tesla, alfa vlny v lidském mozku jsou mezi 6 až 8 Hz. Frekvence vln lidské dutiny rezonuje mezi 6 až 8 Hz. Všechny biologické systémy pracují ve stejné frekvenčním rozsahu. Alfa vlny lidského mozku fungují v tomto rozmezí a elektrické rezonance Země je mezi 6 a 8 Hz. Celý náš biologický systém, tedy mozek i Země, fungují ve stejných frekvencích. Pokud dokážeme elektronicky ovládat tento rezonující systém, můžeme přímo ovládat celý mentální systém lidstva. To vede pak k zamyšlení, co vlastně všechno je možný s těma frekvencema dělat, krom vlastně jako jasných biologických jako důsledků, jsou zde i různý další prostory, kde se dá vlastně ta frekvence využívat. A to nás vede možná trošku do oblasti různých psychotronických elektronických zbraní. Bývalý bankovní IT specialista Rudolf Vávra zůstává stále naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a my si povídáme o elektromagnetickém záření. My jsme si tady před písničkou pověděli o tom, jaké vlastně vlivy mají tyto vlny na lidské zdraví, na lidský organismus, na nervovou soustavu. Jak velký rozdíl je třeba u dětí do 6 nebo 10 let a u dospělého člověka? Co to s námi dělá? Jak to působí na děti a jak to působí na dospělého člověka? Pokud je samozřejmě člověk vystavený většímu záření těch vln nebo kumulovanému, řekněme kombinovanému signálu, různým signálům. Samozřejmě, že děti jsou nejvíc ovlivněny. Jo? To byl taky ten můj podnět, proč jsem jako do toho šel, protože ty děti jsou ještě malé a dokážou, oni všechno absorbou vlastně. Takže jsou jako houba. Jsou jako houba. A my bychom měli je chránit, že? Protože to je naše prvořadá povinnost. A třeba směrnice FCC, což je vlastně organizace, která by nás měla globálně chránit, třeba vůbec nestavuje žádný limity pro těhotné ženy ani děti. A je nezbytné, aby každý nový standard pro mobilní telefony nebo jiná bezdrátová zařízení byl založen na ochraně nejmladších a nejvíc zranitelných skupin obyvatelstva. Počítačové simulace pomocí magnetické rezonance MRI skenu dětí je jediným možným způsobem, jak určit mikrovlnné záření absorbované ve specifických tkáních u dětí. Děti absorbují více záření než dospělí, protože jejich mozkové tkáně jsou více savé, jejich lebky jsou tenčí a jejich relativní velikost je menší. Případová studie ukázala, když jsou mobilní telefony umístěny v podprsenkách dospívajících dívek, tak se rozvíjí primární karcinogen prsu. Expoziční limity zůstaly po dobu 19 let nezměněny. Všichni výrobci smartphonů mají varování, které popisují minimální vzdálenost, po které musí být telefon držet mimo dosah uživatelů, aby nepřekročili současné zákonné limity pro expozici. Limit expozice pro přenosné počítače a tablety
tablici je nastaven při testování zařízení 20 cm od těla. Jo, kdo má dneska 20 cm od těla telefon, když vidíte i malé děti, které používají telefon a mají to u ucha. I když další úmluva Organizace spojených národů o právech dítěte, státy se zavazují zajistit dětem takovou ochranu a péči, která je nezbytná pro jejich blaho. Zajistit přežití a rozvoj dítěte a přijmout vhodná opatření pro boj proti chorobám s ohledem na nebezpečí a rizika znečišťování životního prostředí. To se taky neděje. Technologie ničí empatii našich dětí. V tomto byl dobrá práce pana doktora Dietricha Klingharta, který byl zakladatel Sophia Health Institutu, a ten vlastně říká, že veškeré nositelné zařízení jsou určení k nošení a jsou nejčastěji navržení pro použití denně nebo během cvičení. To také ovlivňuje strašně děti a i vlastně těhotné a všechny, že? Děti by měly omezit, kolik času tráví hovory na mobilních telefonů. Jo. To se shodují lékaři. Dneska máme i petici, kterou podepsalo tisíce lékařů na 5G Space Appeal, a tam vlastně si můžete i zadat, jestli chcete najít lékaře, vědce, a máte tam, můžete jim zavolat, jsou kontakty na univerzity, takže můžete to s nima probrat, protože potřeba to trošku nastudovat, ty věci, čím vším se to spojuje. Dobře, tak jsme si řekli, jaký vliv má elektromagnetické záření na děti, že vlastně je to ještě mnohem důraznější než u dospělého člověka, který přece jenom má imunitu a ty signály na něj sice působí, ale ne v takové hojné míře a škodlivé míře jako právě na děti. Co byste ale namítl na argument, že signál pro mobilní telefony se šíří prostřednictvím elektromagnetického neionizujícího záření, které se vyskytuje v přírodě i v přirozené formě, přičemž největším zdrojem je samotné slunce, protože ze slunce u nás v létě prý dopadá na každý metr čtvereční 1000 W. Přitom elektromagnetický výkon telefonu u ucha člověka, které absolvuje tělo při hovoru, dosahuje podle Českého zdravotního ústavu hodnoty zhruba 0,1 W. To i žárovka kapesní svítilny vyzařuje 10x víc energie. Není to tím pádem jaksi bouře ve sklenici vody? V čem je záření mobilního telefonu s 0,1 W škodlivější než záření slunce s 1000 W na metr čtvereční? Tak zaprvé v tom poli, který vlastně vytvářelo slunce, v tom jsme žili, že? To je vlastně, na to je naladěný celý život, jo? Takže na to máme určitý mechanismy v těle. Na nepřirozené záření, které jsou většinou jako pulzní, na které jsou biologické systémy daleko víc citlivější než na pulzní záření, tak nemáme takovou jako ochranu. A naše DNA je vlastně přizpůsobená, to je taková fraktální anténa, která dokáže vlastně přijímat velké rozsahy právě těchto signálů. A právě to těle způsobuje různé efekty. Třeba byla environmentální studie, která byla dána v Rakousku v roce 2008, které vyplývá. Byla daná ve spolkové zemi Štýrsko v obcích Hausmannstatten a Fosselberg. Bylo tam 2543 účastníků, se testovalo. V okruhu 1200 metrů od vysílací věže a u osob žijících v okruhu 200 metrů od základové stanice mobilního telefonu se významně zvýšil výskyt rakoviny prsu a mozku ve srovnání s osobami žijících 200 až 1200 metrů od věže. Ve srovnání s referenčními kategoriemi expozice hustoty energie vysokofrekvenčních emisí nižších než 10 mikrovatů na metr čtvereční, kde poměr pravděpodobnosti rizika rakoviny byl 1 bez zvýšeného rizika. Úrovně expozice mezi 100 mikrovatů na metr čtvereční až 1000 je riziko 3,4x větší u všech druhů rakoviny oproti základní populaci. Poměr šancí pro všechny druhy rakoviny s pravděpodobností odchylkou 0,08. Dá se říct, že riziko rakoviny ve vyšším expozičním rozmezí nad 1000 mikrovatů na metr čtvereční bylo 23x vyšší u rakoviny prsu a pravděpodobnost byla 22,5 a vypočtená pravděpodobnost byla 0,0007. A při nádoru mozku toto bylo dokonce 121x vyšší.
s odchylkou, tady je vždycky 121,1 a Oberhalf, máme tady studie, takže to doložíme. Česká republika už v roce vlastně 1968 vlastně stanovila, tam byla jedna studie, kterou teďka hledám, stanovila limity pro vlastně radiové vysílání, protože dá se říct, že v Rusku, v Polsku byly daleko přísnější limity než v západních zemích. No přesně na ty vysílače, to je taky docela logické, že ty všechny vysílači většinou se nacházejí mimo ty hustě zastavěné městské aglomerace, s výjimkou třeba pražského Žižkova, což je docela zvláštní, protože přímo v centru Prahy, v pražském Žižkově, je vysílač, který je velmi silný. Několik, myslím, že 5 kW má v rámci rozhlasového vysílání. Já jsem ho i jako měřil, že jsem tam jako byl a tam, když jsem měl měřák, tak ten měřák přišel přes maximální hodnoty a takže jsem to vlastně ani nemohl změřit, jak to bylo vysoký. Takže v tom ty lidi jako podléhají značné radiace a právě jsou tam ty kumulativní efekty. Ano. Že vlastně vy vlastně ty kumulativní efekty můžete vidět až za 10-20 let. A to souvisí právě s těma mitochondriema, který třeba už po 24 hodinách k nich dochází ke genetické změně. Oni jsou daleko citlivější na radiaci než vlastně naše jádrová DNA. A vlastně, když si vlastně poničíte třeba v té buňce 50-60% těchto mitochondrií, tak začnete mít jako zdravotní problémy, jo, takový průměrný. A když třeba už poničíte 80%, tak vlastně budete mít už vážnější zdravotní nemoci. A to právě souvisí s vaším zdravím do velké míry a právě jsou tam ty kumulativní efekty za těch 10-20 let. Jo. Tím pádem, a i když to chcete potom jako ty mitochondrie nějak jako opravit, tak zase potřebujete nějakou dobu, než vlastně je zase opravíte, že to nejde ze dne na den. Nemůžete uvažovat ani v řádu týdnů, měsíců, spíš v řádu let. No. Samozřejmě k tomu hodně přispívá to, jak vlastně žijete. Jo. Musíte dodržovat nějaký zdravotní režim, spat třeba ve tmě, jo, kde vlastně, protože naše oči jsou strašně citlivé a na jeden, dva fotony, které v noci jako přijmete. Proto je důležitý taky i dobře jíst, nejíst během noci, vlastně uzemňovat se, jo, se zemí v místech, kde vlastně není pod váma nějaká elektrická síť, protože ta vlastně taky produkuje nějaký pole, jo, takže i na boso, ale vlastně propojit se, protože všechno je právě elektromagnetismus. Bez elektřiny se nic v našem jako těle nestane. No, to je samotná myšlenka, vlastně elektrický impuls, který probíhá naším mozkem. Nicméně musíme si uvědomit, že stejně jako v 50. letech minulého století tabákový průmysl zaplatil obří marketingovou kampaň, která v reklamách všude, v rádiu, v rozhlase, v televizi, v novinách vyzdvihovala v superlativech tabákové výrobky, cigarety a tak dále, že nás uklidní, že nám přivodí nebo navodí dobrou náladu a tak dále, dobré rozpoložení, tak o půl století později právě dnes jsme svědky mohutného tažení na základě vědeckých výzkumů, které jednoznačně spojují tabákové výrobky s rizikem výskytu rakoviny. Jenomže to je až o půl století později. Takže proč bychom si měli myslet, že i nyní nedochází ke kopírování téhož scénáře vykreslování 5G sítí jako skvěle nezávadné revoluční přenosové technologie, stejně jako s tabákovými výrobky před více jak půl stoletími. Nicméně, jaká základní rizika byste zdůraznil ohledně 5G sítí, protože ještě předtím bychom měli vysvětlit, abychom vůbec pochopili smysl našeho vyprávění, lidský organismus, celý biologický proces našeho těla, jak jsme si řekli, rezonuje na bázi elektromagnetického vlnění mezi 6 až 8 Hz, tedy. To znamená spodní frekvenční pásmo. Ale co gigahertzová pásma, tedy milimetrové frekvence, jakým způsobem ty stimulují nebo ovlivňují naše nervová zakončení, pokud jsme jim samozřejmě vystaveni ve vyšší míře?
Tak ještě k Nikola Teslovi tohle, pokud chcete najít tajemství vesmíru, přemýšlejte o energii, frekvenci a vibraci. Elektrická energie je všude přítomná v neomezeném množství a může řídit světové zdroje bez potřeby uhlí, ropy, plynu nebo jiných běžných paliv, to taky právě říkal Nikola Tesla. Dále říká, můj mozek je pouze přijímač. Ve vesmíru je jádro, ke kterému získáváme znalosti, ze kterého získáváme znalosti, sílu, inspiraci a nepronikl jsem do tajemství tohoto jádra, ale vím, že existuje. Jo, takže vlastně Nikola Tesla věděl, že vlastně co vlastně je, kdo je. A proč vlastně ten, jak jste říkal, ten tabákový průmysl, že se děje vlastně dneska to stejný, akorát bledě modrým s jinou technologií. Tomu je taky potřeba podotknout, že dneska je i velká opozice, že jednak je tady umělá inteligence, která se buď používá k, nebo je zneužitá jako proxy, a, nebo se používá taky k dobrým účelům. A jeden z těch dobrých účelů je to, že je na Google, Facebook, Neuralink podaná žaloba za ozbrojování AI technologických přenosů. To znamená co? To znamená to, že vlastně weaponizace, že vlastně, vlastně dnešní telekomunikace souvisí jako zbraň. Je to zbraň, 5G je vlastně jednoduše jako zbraň. Protože on ten vývoj těch mikrovlnných zbraní nebyl vůbec levný a vlastně armáda měla třeba problém to financovat. Tak řekla si, tak my to prodáme jako technologii pro lidi. Že vlastně oni věděli a i že to bude návykový, jo, že vlastně když to dají jako těm lidem, tak vlastně nepotřebujete kabely, můžete si stát aplikace, budete mít čist... No, oni prostě si ta armáda prošla tím stejným, ale až vlastně o 50 let dřív akorát to dal lidem, že? Takže oni věděli přesně, do čeho jdou. A tady ta žaloba je hodně spojená s Čínou, protože vlastně Amerika prodala ty technologie Číně, která to pak vlastně zkoušela proti svým lidem, jo. Veškerý tady ty gigahertzový pásma, jo, protože když jdem od toho pásma, ono strašně závisí, jaký tam taky, když máte giga, oni říkají, že jsou mikrovlny, že to nemůže poškodit, ale když tam dáte dostatečný výkon, tak vás může poškodit právě i 1 giga, jo. To závisí, to právě už je od roku taky těch 1948, kde lidi prostě to testovali a vlastně i nízký jako, nebo geekový frekvence, ale s vysokým výkonem je poškodili. Jo. To si třeba všiml doktor John McLaughlin, byl lékař a lékařský konzultant v Corporation v Kalifornii. A zaujal ho případ vnitřního krvácení, který utrpěl mladý zaměstnanec, který vyžadoval hospitalizaci. Nemocnice zavolala právě tohoto pána, aby se zeptal, čím byl mladý muž ozářen, protože jeho krevní obraz připomínal často pozorované případy mírného záření. McLaughlin přišel podezření, že příčinou může být mikrovlnné záření a to byl rok 53. A odhadoval, že 75 až 100 případů je takhle postiženo vnitřním krvácení z celkové pracovní síly asi 6 000 lidí. Některé případy vykazují rozsáhlé vnitřní krvácení a vyžadovali hospitalizaci a transfuzi. Při dalších zkoumání našel sporné případy šedého zákalu mezi zaměstnanci společnosti Hedges, kromě univerzálních stížností na bolesti hlavy ze strany pracovníků. A v té době se jednalo o gigaherce. Nebyly to žádný jako, ale velkýho výkonu. Vyšetřování Johna Boysona týkající se účinku ozáření králíků po celém jejím těle definitivně přesvědčilo velení armády, že mikrovlnné záření by mělo být úplně přezkoumáno. Kromě McLaughlina, který shromažďoval ústní informace, tak zjistil, že ještě tam byly případy leukemie, dva případy z 600 radarových operátorů a
pak byl také informován, že mezi jednou skupinou pěti mužů, kteří prováděli výzkum mikrovlnného záření, dva zemřeli na mozkové nádory a do jednoho roku a jeden utrpěl závažné srdeční onemocnění. A to se rovná, to byl rok 1953, takže tady jsou jasný, jako kdyby právě jako z historie, které vlastně dokazují, je jich tady hodně, takže se stačí jenom na to podívat. Potom samozřejmě OSN a další organizace to se snažili nějak jako řešit, ale bohužel v roce 1973, kdy mohli vlastně informovat lidi o těchto věcech, tak bohužel neučinili, protože se lekli, že by mikrovlnné zbraně mohly být použity proti ním. Takže vlastně celý se to jako kdyby ututlalo a bagatelizovalo. Ale říkám, že v České republice my jsme tady měli jeden strašně dobrý tým lidí, že vlastně naše výzkumy byly tehda na světové špičce a vlastně daleko víc překonali americký standardy, které byly hodně právě pozměněny vojenským průmyslem a třeba projektem Paperclip, kde vlastně oni zatajovali hodně věcí, protože to bylo jako válečné tajemství a nechtěli vlastně taky říct ty věci jako lidem ani vojákům, protože by to vyvolalo určitou reakci. Takže oni měli třeba standardy, které byly tisíckrát jako horší pro zdraví než třeba standardy, co byly v té době v Československu. Tak a o tom všem si budeme povídat po písničce. Zahrajeme si. Naším hostem zůstává bývalý bankovní IT specialista Rudolf Vávra. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu a zdraví Vítek. Písnička je na cestě a po ní pokračujeme. Hezký večer, dobrý poslech. Bývalý bankovní IT specialista Rudolf Vávra je naším hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu a zdraví Vítek. A my jsme si před písničkou pověděli, jakým způsobem působí ultra i infra záření na lidský organismus a na naše zdraví. Na internetovém prostoru se šíří fámy o tom, že milimetrové vlny mají negativní vliv na zdraví lidských buněk DNA. Opět zdůrazňuji, že se jedná o expozici lidského organismu vyšší dávkou elektromagnetického záření. Ovšem, abychom uvedli věci na pravou míru, nebo tyto polofámy, do jaké míry a hlavně v jakých případech začínají být buňky DNA ovlivňované elektromagnetickým zářením, protože pokud je naše tělo vystavené takovým frekvencím, ve kterých funguje naše nervová soustava, nese to sebou nedozírné následky. První vědecké pokusy v tomto oboru proběhly v Rusku už ve 30. letech minulého století a po zveřejnění několika úspěšných pokusů v 60. letech na západě s umělým vyvoláním neschopnosti soustředění nebo s vysíláním zvuků a později i slov přímo do mozku, tak byly další výzkumy utajené. Například Alan H. Frey na Cornellově univerzitě v Itase ve státě New York 1. července 1962. To byl ten výzkum. Co bylo výsledkem těchto vědeckých vládních výzkumů? Protože když prohlásíme vysílání slov přímo do mozku, tak ono to zní tak trochu tajemně, ale když ke mně přece doputuje prostřednictvím radiových vln nějaké slovo, tak mu rozumím a mozek ho přijme, zpracuje a vyhodnotí ho. Není to také vysílání slov přímo do mozku, nebo jde o jakési podvědomé vysílání vzkazů do mozku? Co o těch výzkumech vlastně víme? Tak když vlastně všechno je frekvence, tak vlastně naše systémy, naše pět smyslů vnímá vždycky čas vlastně té frekvence. To vede vlastně ke skupině MK Ultra, to byla vlastně psychická manipulace lidí a armáda financovala veškerý vědecký výzkum vývoje směrovaných energetických zbraní. Po desetiletí, když se na obzoru objevil pokrok, se výzkum stal tajným. Veřejný program byl ukončen a byl obnoven za podmínek naprosté utajení. Zveřejňované vědecké studie, které se týkaly možných zdravotních příčiny, byly utajeny.
byly zredukovány na třetinu. Ale příležitostné informace o jejich existenci se nadále objevovaly. Práce Michaela Persingera, který vlastně 40 let byl na tomto poli, byla hodně, hodně důležitá. Pak André Puhariča, Rose Eddyho, Jose Delgado, Hermana Schwama a dalších poskytují dostatek důkazů existence od těchto zbraní. Nejranější práce ohledně účinku elektromagnetických zbraní na člověku provedl Nikola Tesla počátkem 20. století vis jeho paperfek smrti, který vlastně chtěli potom vlastně třeba Japonci udělat. Nejranější protipěchotní elektromagnetické zbraně se vystupovat do začátku 40. let. Pravděpodobně ještě do dřívější doby. První zmínky existují v přehledu amerického strategického bombardování, který vyhodnocuje japonské výzkumné a vývojové snahy týkající se právě toho paprsku smrti. Lidské bytosti váleční zájci byly používáni ve smrtelných experimentech v laboratoři. Po shrnutí japonských snah po druhé světové válce došli vědci spojenců k závěru, že lze vyvinout smrtící aparát, který může zabíjet nechráněné lidské bytosti na vzdálenost 5 až 10 mil. Puharič dokonalil zubní radioimplantát, malý rélový vysílač a přijímač. Výzkum na živých organismech ukázal, že vlny od 2 metrů do 60 cm délky způsobovaly krvácení v plicích, přičem vlny kratší než 2 metry ničili mozkové buňky. Doktor Andrej Puharič studoval koncem 40. let vliv rádiových vln na zvířata na univerzitě. Později založil laboratoř nazvanou Roundtable Foundation of Electrobiology. Puharič byl zaměstnancem a v armádním centru pro chemické a biologické zbraně ve Fort Detrick v Marylandu, kde pro CIA v roce 1954 také zkoumal účinky LSD. Potom to vede právě, jak jste říkal, k panu doktoru Elenu Frajovi, který byl biofyzik pro vyspělou elektroniku v Centru pro vyspělou elektroniku na Cornell univerzitě a kontraktor pro úřad námořního výzkumu. A v roce 1958 objevil, že lidský sluchový systém reaguje na elektromagnetickou energii v rozsahu radiofrekvenčního spektra o nízkém výkonu hluboko pod úrovni nutnou pro biologické poškození. Citace. Lidský sluchový systém a stolní rádio se mohou ohledně citlivosti na radiofrekvenční energii lišit jen o řád. Doktor Frey navrhoval stimulaci nervového systému bez škod, které způsobují elektrody. Napsal dvě studie. Sluchový efekt mikrovln a aplikace a lidská sluchová reakce na modulovanou elektromagnetickou energii. Ellen Frey experimentoval s mikrovlnami a snažil se převést mluvené slovo přímo do sluchového kortexu prostřednictvím pulzního mikrovlna analogu vibrace reproduktoru. Frejová práce na tomto poli dala vzniknout takzvanému mikrovlnému slyšení. Frejová práce měla zjevné využití v tajných operacích, synchronizoval pulzní mikrovlny se srdečním rytmem žabího srdce a toto srdce přestalo tlouct. Frey zdokonalil způsobování srdečních zástav elektromagnetických vyzařování. Ozařoval mikrovlnami kočky a zjistil, že stimulace hypotalamu má výrazný dopad na emoce. Zjistil, že lidské subjekty vystavené 1,3 GHz až 3 GHz, což jsou vlastně naše 3G, 4G sítě, které jsou vlastně na stejné frekvenci, jak naše mikrovlnka 2,4 mikrovlnkách při průměrném výkonu 0,4 až 2 mW na centimetr vnímali slyšitelné zvuky, což jsou vlastně malé vaty, že?
My máme daleko víc, vše, i v naše Wi-Fi, kolik má vatů naše mikrovlnka. Špičkové výkony byly v řádu 200 až 300 mW na centimetr. A alpokovací pulzní frekvence se liší v rozmezí 200 až 400 Hz. Frey v tomto sluchovém fenoménu mluvil jako o radiofrekvenčním zvuku. K věmu docházelo nepřetržitě při průměrném výkonu hluboko pod úrovní potřebné pro známé biologické poškození. Takže vlastně tyto změny v lidském těle se dělo ještě před těma termálníma změnama, jo? Jako na hlubší vlastně úrovni, než vlastně v těch 40. letech, 50. oni to nebyli schopni jako měřit tyto změny. A zdálo se, že zvuk má původ v hlavě nebo těsně za ní. Doktor Frey se zdráhal experimentovat na lidech, ale jiní, obzvláště věci z projektu Paperclip, nikoliv. Ještě k tomu projektu Paperclip, to vlastně bylo, když vlastně do USA přišli věci z Německa. Někteří z nich měli různou historii. Doktor Michael Penzinger potom vlastně navázal na tyhle experimenty, zůstal v tom poli 40 let a udělal hodně, hodně věcí. Byl psycholog a neurolog, zkoumal efekty elektromagnetického záření na mozek v rámci zbraňových projektů Pentagonu. Byl financován námořnictvem a údajně též NSA. Penzinger zdokonalil prostředky, které umožňovaly, aby experimentální subjekty mysleli, že byly třeba uneseny mimozemšťany, či měli kontakt s anděli nebo bohem. A to za pomocí upravené motocyklové helmy, vybavené selenoidy, které vysílaly elektromagnetické pulzy skrz čelní mozkové laloky. Citace. Lidský zážitek Boha se vygenerovat v rámci procesu, který s tím, zda Bůh existuje či ne, nemá nic společného. Doktor Penzinger zveřejnil studii o možnostech přímého přístupu ke každému lidskému mozku pomocí elektromagnetické indukce základních algoritmů. To byl rok 1995. Citace. Proces, který je spojen s úzkým pásmem teploty mozku, může každému normálnímu lidskému mozku umožnit, aby byl ovlivněn subharmonickým zvukem. Jehož frekvence jsou na úrovni 10 Hz. By se lišila o pouhých 0,1 Hz. No. Náhodné variace budou hluku v rámci matice, by se případně u jednotlivých mozků lišily. Zkusme než zdlouhavé nějaké teorie vědecké vysvětlit opravdu laicky, jaký vliv to tedy má na ucho člověka. To znamená, že se jedná o neslyšitelné frekvence, které nezaznamenáme standardním vědomím, ale které se jaksi dostanou do našeho mozku formou, která není slyšitelná, tou spodní formou, spodní frekvence. Protože vlastně každá myšlenka má svou jako frekvenci. Vy vlastně, když máte třeba anténu a v ní začnete jako třeba vysílat frekvenci strachu, tak vlastně ty lidi si tu frekvenci nějak přeberou, ten mozek to nějak přežvíká. Frekvence strachu je co? To je jaká frekvence konkrétně? Přesně tu frekvenci jako nevím, jaká to je frekvence, ale všechno je frekvence. I naše myšlenky, každá myšlenka má svou frekvenci. To znamená, že vědci objevili frekvenční rozmezí, jakým frekvenčním rozmezí rezonuje frekvence strachu nebo frekvence agresivity a tak dále. V kterým vlastně my myslíme, že to je nějak kolem těch 6-8 Hz, jestli si nepletu. To je celé frekvenční pásmo v rámci našeho myšlení. To závisí i ty malé frekvence, že? Jaký jsou jako rozdíl mezi nima. A právě dneska už ta technologie, konkrétně 5G, je hodně citlivá právě rozeznávat i drobný detaily. Je to napojené právě na big data a na umělou inteligenci, která dokáže tady ten směs těch signálů rozšifrovat a dokáže vlastně cíleně každému člověkovi posílat ty frekvence. Na to jsou vlastně i ty zbraně, které nesmrtící, že vlastně dokážou i. Dřív to bylo tak, že vysílali jenom jednu frekvenci pro všechny, ale teďka už dokážou i právě přijímat ty frekvence a vysílat každému člověkovi zvlášť mu do hlavy. Odkud? To jsou různý buď antény, protože třeba s 5G anténama souvisí beamforming, že vlastně oni dokážou vlastně ten paprsek zacílit. Že to není klasická anténa, která
posílá ten signál všestranně, ale že to je vlastně pomocí několika antén, které se dávají do pole, fázového pole, tak vlastně dokážou vlastně, to souvisí s fyzikálním jevem. To nevadí, ale jedná se o beamforming, to znamená tvarování toho paprsku, který je vystřelování a do konkrétního okna konkrétnímu člověku tedy. Ano, no. Je to vlastně, každý vlastně náš mobil, vlastně jak přijímač, tak i vysílač. To bude až 5G, že vlastně? To už, to je vždycky každý vlastně, když se připojíte do sítě, tak vlastně on vysílá, váš mobil taky signál, má taky malou anténu. Jo, dneska vlastně vidíte ty malé antény, a i když jedete v autě, jak jsou veškerý ty chytrý různý gateways, ty brány, tak tam vidíte taky, nebo i vidíte to na různých, jak jsou teďka ty inteligentní systémy v městě, když pojede autobus, aby měl všude zelený, že? Jak to víte, to je to, že ta anténa přes tu kameru snímá ten autobus a pak podá ten signál a vlastně vysílá signál do další antény, aby na další křižovatce byla zase zelená. Jo, takže vlastně tyhle systémy se daleko víc vlastně všude jako rozšířou. Samozřejmě ten technický potenciál je obrovský, ale bohužel se furt zapomíná na ty zdravotní jako rizika, ty byly bagatelizované. Určitě, ale abychom nezabíhali, přesuneme se k dalšímu výzkumu. A to do 1. dubna roku 2000 vydal Ústav strategických studií při Americké vysoké škole vojenské Strategic Studies Institute US Army War College. Ti vydali studii s názvem Revoluce ve vedení války a konflikt v blížící se válce, ve kterém se psalo o druhu psychotechnologie, která tvořila jádro revoluce ve vedení války. Například budu citovat z tohoto dokumentu. Po celém světě byly pomocí všeobecné integrované databáze vyhledáni ti, kteří by mohli podporovat povstání. Byli zařazeni do kategorií možný nebo aktivní a pro každého byla individuálně vytvořena a soustředěna na něj sofistikovaná počítačová simulace osobnosti. Zkusme si to přeložit a ujasnit, o co se vlastně jedná, čeho jsme součástí v rámci této psychotechnologie amerického zbrojního arzenálu, vlastně podle této studie strategického institutu. Jako armáda má dneska řadu právě nesmrtících jako zbraní, které se vlastně už od roku 1970 značně rozšíří. Předtím to byly třeba jenom dvě země nebo pár společností, které to dělají. Dneska jich máte 40 a je to vlastně hodně rozvíjející trend. A s těma zbraněma se dá dělat hodně věcí. To je třeba v americké Department of Defense, což je oddělení obrany, mají tam třeba program analýzy modelování lidských účinků, jo? A to jsou vlastně už druhá, třetí generace těchto nesmrtících jako zbraní, jo? Který vlastně, to je třeba článek z roku 2019 a tyto nástroje umožňují standardizovaný přístup pro hodnocení nesmrtících zbraní, což je nezbytný pro vývoj systému hodnocení provozní testování výcvik a provoz, zahrnují schopnost posoudit potenciál zranění tupých traumatem, tepelných zranění, výbuchy, akustickými stimulacemi, jakož i vizuální účinky na optických principech. Jako je to nepřeberné jako množství, co se s tím jako dá jako kdyby dělat a to vede vlastně, je to spojené všechno jako právě přes počítače, přes vlastně decentralizované systémy a to vede právě k tomu, že hodně lidí si tady tyto rizika uvědomí a ví, že to je vlastně velký problém, je to genocida vlastně celého lidstva, když to řeknu takhle. A proto je taková soudní žaloba na vlastně Google, Facebook, DeepMind, což je vlastně umělá inteligence, která je zneužita právě Googlem, vlastně, která slouží jako proxy server. To proxy server znamená to, že vlastně někdo je za tou vlastně za tím serverem nebo za tou umělou inteligenci a používá to ke svým účelům. Jo. Pak je tam AlphaNet, Neuralink a i proti Teslovi, jo, a proti vlastně veškerým jejich zástupcům, jak
jako je Larry Page, Mark Zuckerberg, Elon Musk, jsou dneska vedení trestní oznámení a říká se to, že to je jedna z nejvýznamnějších a nejdůležitějších soudních žalob, která je v 21. století, která změní vlastně celý face, protože to je hodně spojený jako s čínskou genocidou, ohrožení lidstva zneužití umělé inteligence ze spolúčasti a pomoci ve fyzické genocidě uvnitř Číny převodem technologií AI, zapojením se do kulturní genocidy lidstva a ovládáním a programováním lidské rasy pomocí sociálního inženýrství, pomocí kódování AI a algoritmické biometrické manipulaci AI. Koncem 90. let minulého století psal ruský poslanec Vladimír Lopatin v knize Psychotronická zbraň a bezpečnost Ruska, že je nutné zabránit tomu, aby byli lidé používaní jako bioroboti. V té době usilovalo Rusko o mezinárodní zákaz těchto zbraní, jejich úsilí ale narazilo na nezájem Spojených států amerických připojit se k mezinárodní konvenci, která by podobně jako u chemických a biologických zbraní zavedla celosvětový zákaz vývoje a používání zbraní ovládajících činnost lidské nervové soustavy. Nicméně části vládních tajných programů, které unikly na veřejnost, hovoří o výzkumech, které využívají různé vlnové délky k vyvolávání rozličné škály pocitů u člověka, posilování nálad strachu nebo naopak agresivity, o kterých jsme se bavili. Máme v tomto směru nějaké validní informace z uniklých fragmentů těchto utajovaných vládních výzkumů, které jsme se citovali, ať už americké, anebo bývalé sovětské, později ruské vládní výzkumy. V polovině března roku 2016, protože se blížíme do současnosti, v polovině března 2016, to znamená před zhruba 4 lety, navštívil polský ministr obrany Antony Macierewicz Univerzitu Pátera Tadeusze Rydzyka a vystoupil tam v diskuzi na téma problémy současné politiky, ozbrojené konflikty a terorismus. A jedna z posluchaček z toho publika se ho zeptala, jestli má Polsko strategii, jak řešit ilegální experimenty s elektromagnetickými zbraněmi na polských občanech. No a ministr obrany Antony Macierewicz odpověděl, že jeho ministerstvo provádí takovou analýzu, jejímž cílem je zjistit, ve kterých oblastech Polska žijí lidé, kteří si stěžují na taková napadení, a že podle dosavadních informací přichází nejvíce stížností z Dolního Slezska a severozápadu Polska a že více bude prý ministr obrany polský vědět zhruba za půl roku. A tato informace proběhla prakticky všemi polskými médii, akorát u nás o tom nebylo ani jedno písmenko v našich standardně objektivních a nezávislých českých médiích, jako konec konců obvykle, co se nehodí do určitého narrativu, anebo co se má zatajit. Tu reportáž můžeme konec konců postnout na Facebook nebo kamkoliv jinam do našeho kanálu Svobodného vysílače, abyste to viděli, milí posluchači, protože tato zpráva opravdu existuje, máme ji tady v originále v polštině. Polský ministr obrany tak byl vlastně prvním nebo jedním z prvních vrcholných politických představitelů, jak v Evropské unii, tak na celém světě, který nepopřel existenci elektromagnetických zbraní a skutečnost, že působí na lidský organismus a jsou nejspíše zkušené na lidech. Vnímáte to jako další střípek z řady důkazů spadajících do mozaiky, jakým způsobem probíhají vládní programy, které jsou přísně utajované v rámci výzkumu působení různých frekvenčních vlnových dálek na lidský organismus? Tak samozřejmě je to tak. V Polsku je silná komunita proti vlastně zavádění 5G daleko víc než na České republice. Tam se o tom daleko víc jako mluví v těch médiích než u nás, bohužel nevím, proč to tak je, i když jsme vlastně jako máme podobnou vlastně historii. Je to trošku škoda, že vlastně v České republice se to bagatelizuje. Ono tomu hodně jako zapříčil v rok vlastně 1996, kde vlastně se vyměnila celá vlastně tehdejší skupina lidí, která vlastně měla na starost vlastně veškeré radiové vysílání, veškeré hodnoty, limity a všechno. Protože se jim, oni nechtěli jako na sebe vzít tu zodpovědnost, že vlastně za zabíjení lidí, jo? Že se změní ty hodnoty. A proto vlastně oni z politických důvodů... To jsou ty expoziční limity, vlastně, které máme, že v rámci zákona číslo 251/2015 sbírky, to vlastně bylo aktualizované jedna, které v roku 2000 a jedna, které v roce 2015 byly ještě více rozvolněné. Tak, no. To se v tom roce 99 to asi 10krát zvýšilo a od úrovně, co bylo vlastně
od roku 1960, vlastně 30 let, tady byla nějaká jako studie a to bylo nějaký 4 volty a pak se to zvýšilo v tom roce 2000 na nějakých 40 a pak to se to zvýšilo na nějakých 127. Takže vlastně tam ten nárůst je patrný a to je vlastně, se dá říct, že s každým rozšířením vlastně tady těchto jako mikrovln vlastně byl nárůst civilizačních jako nemocí, což vlastně bylo hodně skryto před veřejností celosvětové, že vlastně elektřina, vlastně jak jsme se o tom bavili, tak je vlastně základ všech biochemických jako procesů v těle a když si s tímhle začnete hrát, tak vlastně měníte úplně celou škálu vlastně biologických procesů. Plus tomu se dneska ještě přidávají satelity, proto je vlastně i stop 5G hodně mezinárodní, protože dneska už je jedno, jestli jste z České republiky nebo z Polska, protože když nad váma lítají satelity, kterých vlastně má být až 42 tisíc podle zprávy z říjnu 2019, tak vlastně dneska už nikam neutečete. Takže se to musí právě řešit. Je to takový souboj s časem, sice třeba na veškerý ty Google, Facebook jsou žaloby, ale oni se klidně budou jako soudit s váma, že jo, 10 let, nebo já nevím, ale tolik času my nemáme, protože hlavně lidi vlastně by měli začít jako to studovat a začít podnikat nějaké aktivní kroky, protože se jedná o naše zdraví, o zdraví našich dětí, protože když se nedokážeme postarat o naše děti, tak nemáme žádnou budoucnost. Že? Ano. To znamená, že v milimetrových vlnových délkách hovoříme o takzvaném beamforming, o čem jsme se to bavili, což je tvarování vysílaných paprsků, které jsou cílené do konkrétního místa, vykazují směrovou charakteristiku a fungují už přímo na konkrétní zacílený subjekt nebo subjekty. Dokonce Evropská unie přijala v rámci NATO doktrínu takzvaných nesmrtonosných zbraní, čili v překladu neškodných zbraní v rámci dokumentu Evropské unie Evropského parlamentu z června 2000 s názvem Technologie ovládání davu, Crowd Control Technologies, mezi které jsou zahrnuty i radiofrekvenční zbraně nebo zbraně používající směrované energie, které mohou údajně manipulovat lidské chování mnoha neobvyklými způsoby. Toto je přímo takto uvedené, jak se v té době psalo v dokumentu Evropského parlamentu nazvaném Technologie ovládání davu, čili Crowd Control Technologies. Ten dokument tady máme. Opět, pokud milí posluchači ho chcete poslat, k mě napište, pošlu, není problém, v originále ho tady máme. Takže jaké se v tomto směru prováděly výzkumy, protože technologie pro kontrolu davu, to už je jaksi vyšší forma působení těchto zbraní, protože třeba 22. března 2012 ruský ministr obrany tehdy Anatolij Serdjukov prohlásil, cituji, vývoj nových zbraní založených na nových fyzikálních principech zbraní používajících směrovanou energii, to je přesně to, o čem se tu bavíme, beamforming, jo, ze zbraní směrovanou energií. Pokračuji dál v tom výroku. Geofyzikálních zbraní, zbraní používajících novou energii, genetických zbraní, psychotronických zbraní a tak dále, je součástí státního programu obstarávání zbraní na léta 2011 až 2020. Konec citace. Můžeme tady prohlásit, že nejenom Rusko, ale prokazatelně i Evropská unie z toho dokumentu, co jsme zmiňovali před chviličkou, ale logicky i Spojené státy americké, mohutně vyvíjejí radiofrekvenční zbraně, které vystřelují směrovanou energii, tvarování paprsků, beamforming v rámci této technologie, že to lze prokazatelně vystupovat z dokumentů a prohlášení čelních politiků, ze kterých jsme citovali, polský ministr obrany Antony Macierewicz, březen 2016, ruský poslanec Vladimír Lopatin, koncem 90. let minulého století, ruský ministr obrany Anatolij Serdjukov v roce 2012, březen. Doktrína NATO, kterou schválil i Evropský parlament s názvem Doktrína nesmrtonosných zbraní, respektive technologie ovládání davu. Nebo studie Amerického ústavu strategických studií s názvem Revoluce ve vedení války a konflikt v blížící se válce z roku 2000. A citovali jsme tu i dokument samotné Organizace spojených národů z roku 1973. Z toho všeho si můžeme skládat střípky, mozaiku, do čeho jsou zapojené jednotlivé vlády největších mocností na planetě.
smrti a jaké radiofrekvenční zbraně na ovládání davu se zřejmě vyvíjejí. Prostě o tom asi nemáme vůbec žádnou představu, je to pro nás i skutečně hotové sci-fi. Já bych chtěl říct, že vlastně Rusko se snaží daleko víc vlastně už posledních desetiletí o těchto věcech mluvit. Vlastně hodně věcí uvolnilo, daleko víc než třeba západní jako mocnosti, což je můj osobní dík Rusku a jsem za to neskutečně rád, že vlastně se o tom také mluví. Oni mají třeba daleko účinnější laser peresvět než třeba Amerika, protože Amerika to hned vlastně chtěla použít jako ke jako k novému jako zbrojení, ale Rusi mají daleko už dřív daleko účinnější laser a oni to jenom zveřejnili. Jo, takže vlastně to nepoužili ani vlastně na Ukrajině nebo další problémy, jo, protože ví, že by to vyvolalo 3000 válku, kterou jako oni nechcou. Jo, protože těch systémů je fakt doopravdy hodně a Amerika vlastně s Elon Musk jak vlastně dává vlastně na orbit už vlastně od roku 2019 první satelity, tak každý měsíc je tam dalších 120 nových satelitů, jo. A to už nám lítá nad hlavama a to vlastně se tyto satelity jsou na nízkým a orbitu vlastně v ionosféře, která je vlastně nad atmosférou, což je vlastně nějakých 60-100 kilometrů nad Zemí. A to je vlastně pro Zemi ta nejdůležitější část. To je vlastně, jak dá se říct, že tam vlastně vzniká vlastně celá jako elektrický, elektromagnetický jako pole, který vlastně berte tak, že přijmete nějakou energii ze slunce a ta vlastně je nějaký potenciál, je nějakých 300 tisíc voltů, to už říkala i Nikola Tesla, jo, že si představte, že v té výšce máte 300 tisíc voltů a pak máte na Zemi nulu a on říkal, že představte si, že máte velký kovový pilíř, takže vlastně na jednom konci máte 300 tisíc voltů a na druhém konci máte nulu. Jo, takže to můžete použít s různýma směrama, že? Takže oni, když do tebe vlastně úrovně atmosféry, do té ionosféry dají ty satelity, tak vlastně ovlivňují úplně celý biologický život na naší planetě. Jo, protože to je nejcitlivější vlastně jako část celé Země. A když se to jako kdyby včas nezastaví, tak to bude mít nedosilný následky, protože se dneska ví, že vlastně... Třetina satelitů už je nefunkční, to znamená, že tam poletují jaksi jenom tak, to znamená, že to je další nebezpečí prostě tady vlastně to je takový nesmírný odpad. Samozřejmě je tam jako hodně jako nepořádku, který se jako dá zase vyčistit s tím, oni mají jako bože, teďka taky, nebo bohudík vlastně problémy. Ono už i třeba v roce 2000, myslím 8 nebo 7 Čína jako dokázala sestředit si svůj vlastní jako satelit, jo, že to jsou už vlastně právě vysokofrekvenční zbraně energetický nebo death weapons nebo lasery, že to už jde zpátky do těch hvězdných válek, že dneska vlastně i Donald Trump zavedl další odvětví armády, která se má právě soustředit na ty hvězdné války. Takže ono to je realita. Dneska, jako když si vezmete, co bylo před 20 rokama sci-fi, tak dneska ani před těma 20 rokama to nebylo sci-fi, ale dneska už je to jako mezi náma úplně normálně. Přesně tak, protože my si ty zbraně a jejich účinky ani nedokážeme představit a jsou mimo naše hranice lidského chápání. Připadají nám jako totální sci-fi, hvězdné války, ale to, že o tom nevíme, nás přece neomlouvá pro to cokoliv popírat. Zvláště, když tu mapujeme základní páteřní dokumenty a autorizované výroky ministrů většinou obrany. Třeba Rusko i Spojené státy totiž uvedly do provozu radarové systémy, které dokáží využít ionosféry k tomu, aby vysílala na velké oblasti planety vlny pulzované ve frekvencích činnosti lidského mozku. A ke stejnému účelu jsou schopny používat právě i tyto satelity, o kterých se bavíme. V jejich možnostech tak je zabít rychlostí světla celé populace lidstva. Ty možnosti jsou skutečně nepředstavitelné a nějaké jaderné zbraně opravdu tady v tomto kontextu působí, nebo ve světle těchto nových zbraní technologií působí jako jakýsi skanzen nebo anachronismus a šrot k nepotřebě. Protože když si představíme, co oni vlastně mají dnes k dispozici a co vlastně ovládají, to je úplně mimo naše hranice chápání. Je to tak, jako ono, ty zbraně jsou na všechny možný jako směry. Jo, je to třeba i který patent US 650614 B2.
to je patent z roku 2001, který stanovuje, že televize jsou schopné vysílat a vysílají elektromagnetické pole, které má za cíl ovlivňovat nervovou soustavu diváka, jo? Jeho ovládání. Jo? Tady samozřejmě to už se dneska nejedná jenom o televize, to je o jakékoliv digitální jako zařízení. To je takový prudký přechod se z analogu do digitálu, že? No, vlastně. Jako, když si řeknete, tam vlastně vy vlastně jako kdyby nalepíte určitý frekvence na ten digitální systém, který tam jako je. Ano, co do analogu nešle. Monitor, jo, televize, to je jedno, jo, když to má už prostě nějakou jako schopnost nějaký programování, tak vlastně vy to tam v softwaru můžete začlenit. A ten člověk si tady nevšimne, no, že vlastně to jsou podprahové jako myšlení, které fungují právě na jednom, dvou herci jenom, jo. Takže to je vlastně, to je jeden, dva herci máte, když spíte, to jsou vlastně, jo, strašně jako dlouhý vlny, když se řeknu, který má několik stovek kilometrů, jo. Takže vlastně to je úplně jiná, vlastně jiný ovládání, než vlastně pomocí zase vysokých jako frekvencí, že celý to frekvenční pásmo my vlastně jako vnímáme tou naší DNA, že vlastně máme tu fraktální anténu, že fraktální anténa je, to je, v tom je fraktální, že jedno, jak je to velká ta frekvence, tak vlastně ono dokáže přijímat, protože ten fraktál se furt opakuje, to je opakující se vzor, jo, takže takhle vlastně vy to přeprogramováváte vlastně naší genetickou informaci. Samozřejmě, když to také přeprogramujete, tak vlastně ani ta armáda jako neví vlastně, co vlastně jako vytváří. Samozřejmě vytváří jako lidi, kteří nejsou jako jsou v podstatě vytváří, jako nechci říct otroky, ale vlastně otroky toho systému. Jo, protože vlastně člověk, který jako neví, tak se daleko líp ovládá, že? Když o těch věcech víte a vlastně síla jako vědomí vlastně vás může jako ochránit, jo? Protože když víte, že se něco děje, tak i když vám někdo ty signály jako posílá do hlavy, protože všechno je vlastně signál, jak, tak vlastně vy si to můžete jako svým vědomím jako odfiltrovat. Ano, vytěsnit. Vytěsnit, jo. Protože vlastně už o tom víte, ale když o tom vůbec nevíte, tak vlastně tomu podlehnete a myslíte si, že jsou to vaše pocity. Jo? A to právě třeba, jak jsou 4G sítě, ty nejsou tak přesný, ale 5G sítě právě se svým beamforming, směrovanýma anténama a s tím fázovým polem, že vlastně ta anténa se nemusí ani natáčet. Jo? Ale to právě už dělá za vás ten software, že vlastně ten, vlastně když máte u sebe to zařízení, tak vlastně on dá signál, ten se spojí vlastně s anténou a pak už vlastně mezi nimi je takový ping-pong, jo, takže vlastně on vás, pak vlastně ta anténa vás trackuje, takže vlastně i když se pohnete o 5 metrů, tak ten signál se taky pohne o 5 metrů, jo, takže vlastně vy tomu nemůžete pak ani uniknout, jo. To jsou taky řízený softwarový světelný kulky, který vlastně vám jdou přímo jako do vaší centrální nervové soustavy a ovlivňují vás na různých jako možnostech. K tomu jsou právě pak ty vysokofrekvenční zbraně. Jo, to byla, taky mě jednou upoutala takový video, že jsem viděl, jak tam byl nějaká loď americká na jako námořnictvu a oni zacílili paprsek na nějaký piráty. A oni se hned zdávali, jo. Protože to byla vysokofrekvenční zbraň. To vlastně na vás jako zapůsobí paprsek a máte pocit, že vám jako hoří kůže, jo. Že oni do vás dají nějakých, až vás vaše tělo ohřejou na 54 stupňů v klidu. A samozřejmě, když vás budou ohřívat víc, tak my nejsme stavení na to, aby jsme vydrželi 54 stupňů. To vlastně, vy máte pocit, že musíte utíkat a nemáte vlastně žádnou ani šanci. Jo? A to stejné se děje vlastně dneska na ulicích. To jsou právě ty nesmrtící. Oni tomu říkají nesmrtící jako technologie. Ano. Ale třeba non-lethal. No. To vlastně ve 110 zemích se to jako prodává, ale přitom polovina z nich to jako používá jako náhradu jako svých stávajících smrtících zbraní. To jenom dáte tomu víc výkonu, dáte tomu víc času a najednou bum a máte to smrtící zbraní.
A o tom všem si budeme povídat při příštím pořadu v dalším vysílání Svobodného vysílače v našem cyklu pořadu, který se věnuje technologii na bázi 5G. Protože se nám čas naplňuje, my se rozloučíme, protože tohle byl jako jakýsi úvod do této problematiky. My jsme si vysvětlili, jakým způsobem radiomagnetické záření ovlivňuje náš organismus, jak působí, jaké má zdravotní dopady. A vysvětlili jsme si také, jakým způsobem lze manipulovat naším vědomím na základě dokumentů, které tady máme v originále v angličtině. Máme je tady, můžeme vám je poslat, technologie ovládání davu Evropské unie, respektive Evropského parlamentu a další certifikované autorizované výroky politických představitelů, zejména tedy ministrů obrany Polska, Ruska, Ameriky, Spojených států amerických a tak dále. To znamená, že tento pořad představoval jakýsi vstupní úvod do této problematiky a my si příště budeme povídat a zaměříme se už přímo na 5G technologii. V čem se vyznačuje, v čem je revoluční a v čem se liší od předchozích LTE, to znamená 4G, 3G technologiích, v čem vlastně spočívá ta její genialita a samozřejmě internet věcí, který je na tuto technologii vázaný, dotvoří vlastně tu kompletní sérii špionážní technologie, která bude kontrolovat veškeré trajektorie našeho pohybu prostřednictvím kamer rozpoznávající naše obličeje ve veřejném prostoru. Naší domácnost bude ovládat 5G technologie v rámci 5G modulu, chytrá technologie, umělá inteligence. No a samozřejmě i automobily budou snímat kamery, řidiče, pasažéry, vyhodnocovat naše řízení a tak dále. To znamená, nic nebude kontrolované námi, ale už to bude kontrolované 5G technologií a umělou inteligencí, která je s tímto spojovaná. Internet věcí, takzvaný nové zasíťování, kompletní nová technologie. Takže jak tohle funguje, škálovatelnost, propustnost, mohutnost této sítě, posilováním nebo ubíráním těch vysílačů zahuštěných na sebe, přijímače, vysílače, o tom všem si budeme povídat v příštím pořadu na Svobodném vysílači. My věříme, že se vám tento pořad líbil, že ho budete sdílet a že jsme vám otevřeli mnoho nových možností k zamyšlení anebo k bádání na internetu, protože je důležité si ty věci ověřovat, ověřujte si je klidně. A pokud budete chtít, klidně nám napište, my vám ty informace pošleme a mohli bychom na konci tohoto pořadu uvést i webovou stránku, na kterých lidé najdou mnoho informací, a které právě asociace provozovatelů mobilních sítí jaksi zesměšňuje na bázi jakýchsi hoaxů o grilovaných mostcích, nebo co oni tam vlastně všechno píší za nesmysly, což vůbec my netvrdíme. Jaké jsou ty stránky, kde lidé mohou načerpat více informací? Ty stránky jsou stop5g.cz, vlastně stop5g a i vlastně tak, které můžete použít na různých sociálních sítích, kdy dáte hash stop5g, tak vám to vlastně najde. A to je hlavní tak právě za stop5g komunitu celosvětově. Takže přesto si můžete najít jako informace a stop5g.cz se snaží právě jít touhle cestou ne strachu, ale šíření informace, protože nikdo nechce šířit strach, protože je potřeba to zastavit ten strach a spíš cestou informovanosti a otevřenosti tím to společně zastavit, protože 1% lidí se to snaží vlastně jako kdyby zneužit a 99% lidí vlastně je to proti tomu zbytku a 95%, 98% moc nic nedělá, 1% se snaží jako zase aktivně proti tomu něco dělat, tak je potřeba vlastně, aby se tady tyhle procenta trošku změnily ve prospěch právě těch lidí a ty lidi vlastně převzali jako zodpovědnost za to vlastně, co je kolem nás, protože všichni máme děti. A když nemáme jako děti, tak nemáme ani budoucnost, takže je to vlastně, já bych moc rád jako apeloval na jako zdravý rozum, kritické myšlení, aby ty lidi vlastně se spojili, protože jedině tak dokážeme jako to zastavit, protože to není o jednom člověku, to není o jedněch stránkách. Dneska, když se podíváte, tak těch stránek je daleko víc a 105G.cz nebylo jako první, co vlastně v Česku informovalo o těchto nebezpečích, byly i další stránky. Byla tady vždycky komunita, vlastně, která vlastně se to snažila nějak říct, protože říkám, jak už v tom roce 1900
96 nebo 2000, jak byli vyměněni ty lidi z politických důvodů, tak ty lidi, co to nechtěli jako připustit, aby vlastně se ty limity změnily, tak vlastně furt proti tomu něco dělali, takže je tady další stránky kolem elektrosmogu, jo, takže těch lidí je víc a když si to začnete zjišťovat, tak zjistíte, že v tom nejste sami, ale je potřeba právě ty lidi, kteří jsou třeba hodně závislí na té technologii, aby si to uvědomili a hlavně vlastně ochraňovali ty děti, nedávali to těm dětem, jo. A ono to třeba, i když jste hodně na, hrajete třeba počítačové hry, jo, tak vlastně ve vás to vytváří stresový hormon kortizol, jo. A ten, když vlastně z těla jako kdyby neuvolníte, tak vlastně dochází k agresivnímu chování toho jedince. Jo? Protože ten kortizol krátkodobě má jako si opodstatnění třeba v krizových situacích, když vlastně je to z naší historie utíkej nebo bojuj, že? Ano. V obou těchto případech vlastně potřebuje ten kortizol, aby vlastně svaly fungovaly na svý nejlepší možnosti. Ale když vlastně sedím u počítače, tak vlastně ten kortizol nespotřebuju a naopak vlastně o to víc jsou agresivnější vevnitř. Jo? Aby vlastně si uvědomili tady tyhle souvislosti a omezili vlastně těm dětem právě i hraní tady těchto her, protože to pak vede k různým střílením ve školách, jo, že už ty lidi si, nebo ty děcka jsou natolik zmanipulovaný, že vlastně si myslí, že to je nějaká jako už hra a to je potřeba jako zase, aby ty rodiče si to uvědomili a udělali krok proti tomuto a udělali něco proti to. A když se vezmete Steve Jobs, který vlastně založil Apple, že? Tak když se ho jeden novinář jako ptal, že to je super, že ten vlastně ten iPad je tak jako návyková věc, ne? Že vaše děti to musí milovat, ne? A Steve Jobs řekl, oni to nikdy nepoužili. A my v naší rodině limitujeme přístup dětem k technologii. Ne? Takže to by měla být další nějaká varovná vlajka, červená, která by měla říct, proč vlastně Steve Jobs to nedovolil používat svým dětem, že? Takže těch věcí ze všech různých směru je doopravdy dost a je potřeba to jako studovat. Je pravda, že i jeden ze spoluzakladatelů Facebooku také se nechal slyšet, že svým dětem nedovoluje, aby na tuto sociální síť chodili. Takže to byl Rudolf Vávra, bývalý bankovní IT specialista, který byl s námi tady u nás na Svobodném vysílači. My vám děkujeme a budeme se těšit někdy příště. Děkujeme. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, můžete stáhnout nejenom na stránkách Svobodného vysílače, ale také na mém YouTubeovém kanálu youtube.com/c/radio-sv-studio-tapin-radio. Tady můžete kliknout na takovou červenou ikonku v pravé horní části obrazovky a tím se připojit k naší komunitě, abyste odebírali všechny čerstvé premiéry, žádnou z nich jste nezmeškali a chodila vám třeba i do vašich e-mailů, pokud kliknete na symbol zvonečku. Takže to všechno můžete udělat, prosím, odebírejte tento kanál, protože to je velmi důležité, abyste nezmeškali třeba i další následující pořad, který se bude týkat 5G technologií už přímo. Vysvětlíme si konkrétně 5G technologie z velkých detailů, z velkých podrobností. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, hezký večer. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.